Už jede. Ten debilek neví, že jsem mu talíř pomazal jeden. Haha. Čus, už to nesu? Trvalo jak mojí bábě. No jasný, utři se dělej. No jo, furt. Ale já mám pro to jako překvapení, čuma to. 3, 2, 1, teď. Cože? Kde je? No, víš, já jsem jí sežral. Já to čekal. Co ti myslíš? No, že bychom mohli udělat kulatý čtverec. Vezmu tady těch 100 podle Babišova receptu. Můžeš mi věsit, co tady meleš, ty vole? Jaký kulatý čtverec? To bys nepochopil. Jakže bych to nepochopil, mají kulatý čtverec? No. Co mi to... Dej mi to. Počkej, dej mi to zpátky. No tak ty jsi úplný debil. Oh můj bože. Počkej, beru talíř. Do se nebo někam odletím na Mars. Jako docela by se mi to líbilo, ale to je jedno. Hej, ten talíř nedrží, že ty jsi to koupil zase někdo na tému? Bane, to je kvalitní Babišovo, tady mám i pěkný Babišovo ňaminky a jdem je rozřezat tím svým knifem. Kámo, prosím tě, je to budu jako furt držet? Jo, budeš to držet až do konce tvý smrti. Hop, hop, ještě, hop. Tak a zůstaň na hře. Jak zůstane hře? Tak, vezmu mu z auta stěrače. Tak to Bat a Mat geniálně rozetřeli, jako fakt geniálně a začali krájet ingredience. Marčuma to, já jsem strávil 24 hodin u počítače Fortniteu a koukal jsem na můj aim, ty vole. Pojď. I moje babička měla lepší aim. No já jsem tvoje babička, tak se dělá v úplně na záchodě. Hop, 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 easy. Co to žereš ty Ty půjdeš ty vole do Ameriky. Tak abych to zkrátil, tak Pat a Mat se to snažili dát do trouby a nešlo jim to a tak vymysleli úplně rafinovaný plán. Takže vypni to pípání a teďka jdeme buildit, jasný? Takže jo, jdeme to? OK. Připravte se na epickou a geniální stavbu. Jo, fakt super. Takže jdem, pojď. Na 3. Raz, 2, 3, teď. Nice. Super. Ještě první skočím. Co kdybych popal barák? Jsem zpátky, tak dej to tam. Hop, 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 hop. Let's go. Hop, hop, hop. Tak, no prosím tě, zkus tu pes nepopálit, ano? Jo, jasně, že jsem expert, na to. Hezky. Hop. A hoří. Hurá, hoří. To je docela hezky. Jo, super. Koukej. Cože? Co to kurva? Aha, jsem malý plamínek a hořím, jo, je nás víc. Ty vole, mluvící plamen, já se jich bojím. Počkej. Co jsi to koupil? Tak seš úplnej Haha, já hořím. Pokračování příště.